Pane Veselý, gratuluju k vítězství. Odlehčím to na začátek. Kdo tu Bohemku zastaví? Tak to já bych, nevím, co na to mám říct, to jako, to beru s pokorou, strašně důležitý body pro nás, a který se rodili horko těžce, takže já bych to nějak nepřeceňoval, víme, co nás čeká ve středu, takže není úplně čas na nějaký velký oslavy. Horko těžko, narážíte možná i na ten první poločas, který nebyl asi z obou strany úplně jako ideální, dost taková taktická, by to opatrná, byla to možná i nervozita? Já souhlasím, oba dva týmy na sebe byly, si myslím, velmi dobře nachystaný, ale bylo to vlastně na úkor fotbalu, protože bylo to o soubojích, o druhých míčích, hodně o standardkách. My jsme se v podstatě do soupeře ani oni do nás nemohli dostat. Jediný jsme tam vlastně, nám tam vypadla jedna ta šance po takové té dohrané standardce. Bylo to takový opatrný taktická bitva šachy a to mě vadilo, protože my jsme měli tuším asi jednu střelu na bránu a z hlediska defenzivy to bylo z naší strany jako v pořádku, ale z hlediska ofenzivy to bylo strašně málo a to je to, co jsme o poločase řešili a to, co jsme chtěli vylepšit do druhého poločasu. Před zápasem jsme se spolu bavili o změnách v sestavě. Nalevo nastoupil Kovařík a asi se vyplnilo to, co jste od něj očekával. Gólový centr byl precizní. Tak jak říkám, ono mu to na to Slovácko poměrně jde v těch zápasech. My jsme vycházeli z toho, že ty soupeři se znali, před měsícem se potkali, takže bylo to i vidět v těch různých schématech, že třeba Venci Drchala nám eliminovali, my zase jsme eliminovali něco jim a ten Kovy tam taky tolik prostoru neměl, ale pak si tam našel i ten centr dobře zavřený, tak to byly situace, které jsme chtěli dneska v tom zápase ve větším množství, tak aspoň, že se podařila tady ta. Podařilo se vám zvítězit v souboji o přímé čtvrté místo. Teď vás čeká ve středu pohár, příští víkend jedete do Olomouce. Může tenhle ten náročný týden ukázat, jak Bohemka nakonec v této sezóně skončí? Já si upřímně myslím, že to nerozhodne o tom, kdo bude čtvrtý, ale rozhodne to samozřejmě, nebo napoví to, kdo skončí do toho šestého místa. Dneska je vidět, že Jablonec má ohromnou formu, dotlačuje. Já vidím jako Jablonec jako velký konkurent, který tam se dotahuje mocně. A samozřejmě napoví to utkání, co se týká ligy v Olomouci, jak dopadne. Ty týmy jsou vyrovnaný, o tu šestku bude ještě velký boj. Samozřejmě já to čtvrtý místo je lákavý, ale já v tuhle chvíli vidím, že musíme jít step by step a první, co musíme, jako aby se mohli myslet na čtvrtý místo, musíme skončit v šestce a tu jistou ještě nemáme. Máme se, děkuju a ještě jednou gratuluju. Mějte se na to.